U dalšího jajska se Minecraft, ale s modem, který ukáže udělat vlastně roller coaster pomocí tady tohle a tech tires. To byl paní dáha, to byla druhá dáha. Je taková rychlost. Já se fakt, že byl ten obok, že? To nejde takový obok. Já tak udělám celý obok, udělám. To je fabric mod, takže... Proč se kráně, ale se tady krásně sobě nechám vozek jezdit. Vyskočil jsem ještě to dál, to byla... Moje první dávok jsem ještě chtěl se jako větší. Víte, to je zasněžený. Prostě se mi to nějak nechtěl. Ne. Já to... Já mám... Já mám nějakou... Stenu, ale... Jo. Pardon. Okay. Já vím, to je směr, ale... Stejnou. Do boku. Kovina. Jo, a to je prostě... Všechno. Jo. Jestli to funguje, to jsem spokojený s tím lidím, já chci šířit ještě dělanou, protože tohle jsem fakt pojel se dělanou, fakt je skutečný. Chci ještě zkusit další. Dáhu. Nebo ještě to dělanou tím, co ty a je... Může být ty. Yes. A mají ty si to ví, ty jo. Díje, takže. Nevím, proč se genio tak jako blbě. Když jsem dostal na... 94 a tam je tak na 4. Aby to nebylo... Jako... Už bylo bych je jedna, že jo. No, je to minus jedna. Ajajaj, tohle je větší. Kamá, pata to jenom, hej. Já to je vyvám skrz, jenom. Tohle je. S
sen. Jo, já mám to zkustal. Tam B. Yes. Že tohle? Ven. No, to není skrz. Tak jinak. Jo, to musí vejš. Ups. To je teď? Ne, furt je to. Já to potřebuju. Mhm. Vidím. Já to... Užím to dole. No to já se nepopuřuji, já popuřuji jenom tohle. Hop. Šup. Kámo, teď. Kámo, ne. Je tak skoro je to přesně. A fakt je skoro. Tak to by se měli. A je skrz. Jak je to sem? Rovně. Kdybych tu... Taky podloužím. Vlastně nebudu. Jo, tady tam ještě věž. Proč ne? Ne, to musím hodně oddálit. Šup. Já bych to asi, ty víš, se asi nechal. Tak to udělal takhle. Pak už jenom se pšundu. Asi. Takže. Okay. Jo. Takže tamhle, tak jo, pak jdu, jo. A. Máme to. Ty kokos. A já jsem vám byl zabrala, tak to máme také výš. Bude hůj koustru, ne? Si. Ty. Já jsem nevím, co to s tím udělal, jako. To už dokážu udělat 360, to jako OK. Ale to je větší. Když tam je ten slop. Jo. Když to otáhne do boku, to udělal tak jako šipšu. No a dáme to ty kruze. Zde by toho boče, abych to dal. Jak to je, jak to je vize, ať. Víš to také. Já bych jí dal jakože tam vzadu. Že by ten... No a jo. A jo.
když bych to dal sem, hele. Počkej. Co jsem dal? Tam, jo. Tak. Ty kokos. To je zvej, co s tím, co s tím jim dělá, kde to je? Pane, jako, ani... Tam to je. Tam to letím. Já. Já bych to... dělal sně tady. To... kde? Nežíš, že to je jako... Fohé. Dobře. Co to bojíš? Dobře. Když to se víš, jak tam je, bych to dal... Až jsem, ale... Dojetím. Já mám utáhnout do boku, to šlo také hezké, ale jdou to už je těžší. No já se asi... Či... Tady. Jo. Kámo, kde jsi? OK. Že já to usnu na ten strom, že? A jo, kdy jsi to udělal jakože zrušenou otáčku? Bum. Tu s to mi je. Hamo. Jo, tamhle to s tím musím dát, spojit. Hamo, yes. Bokrá. Já bych to udělal? No je to takhle. Já bych to dal takhle. Yes. Reciduj. Pium. Šup. Jo, aby to bylo takhle. To je zatáčka, ty kokos. Pak už jenom... Takhle. Tu hovně jdu. Yes. Pak by to bylo... Yes, takhle. By to bylo ještě nějak vejš, ale tam to si zkusit, jak by to bylo perfekt. Yes. A bych to dal semka. A jo, by to jako hezky taky směřovalo. Já bych tady dal už ty... Magnet, no, magnet já jen. Bych to asi nechal tak na těch. Chvíle, to je asi jednodušší, nechat. Bum. To ne, on to dělal takhle hezky jako oblouk. Wow. Takže ty to ještě dát do... ...týhle tý strany. Tak je to tam, tak... ...jest takhle. Nej to sice jako. Pak to mám níž a pak na ruch. Yes.
Ty to neníš. Odsuď. Dáme sem. Vykuvaně se udělali do diáhu. Říkám do ruce. Takhle. Víš, aby to bylo jako... je to mimo, je, ale to nevadí, protože my máme roli. Aby tam s nich prostě nebyl. Pojď. Ne, takhle. Protože se to vyklejí. No to musí jít do vině, že jo, jak by to nešlo, tady to vyzvěším, co? Jo, tak to vystačí. Jiná? Jo. Tak teď? Jak to je? Ne! Ne, já jsem... Ne! Či... A kdybych to... Že můžu na to vozit, jo? Nemůžu. Kam, tak to asi dám tak, no. Víš? Že já to můžu hrát jako live, ale nikdy. Musíte mít rovina. To je ohnutý. Tady ne. A ukáž. Ne, furt ne. Jo. To fakt musí být na rovině, jak by to šlo. Jo, ví fakt tam. No ale to by ty zatečí zacení. To je... Jo, to je to... A jo, to je to na rovině, jak by. Jako... Si nepřeji. Jejaj, já už jenom zkusím napadat tuhle tu kolej. No jo. Já zopadnu, musím si. A ukáž. No půjď se to ne. Na druhou stranu. Kde to rozvěk je sotnej? Kde je? Jo, já to nemám vůbec. Čí, dopředu? Jo. Dopředu. Vývoj. Tak. Snutý hugo. Lubem filky. I svůj jej rychlost. No ale je fakt aby... Ty bude skrzá. Tak to jsem neřešil. Fajn. To jim ty zbíjíte. Nehaj. Kdyby tohle bylo na Forge, že by to bylo skvělý. Kdyby tohle bylo jako ve Forge a Fabric, to jako...
Víš, po Excel by to bylo nějaký dobrý, že by tady prostě jisté kousty. To fabriku. Skám. A dáme ty, co jsem vyřešil, když já to musím. Dobrý. Fuh. Vyřešit. Budu dělat tady ten problém, počí. Tohle. A vím, že to bude takový moc ne. Ne, ten se svojí manku. Že, vozík, kde ten vozík? Bude dál, co? Je, vlázím, ne? Jo. Ne, já ho minu. Já jsi minul tady. Ne, suj. Ne, počkej, suj. Teď ještě jednou si to s jeden celý. Yes. To je úžasný, to je to, že tu Minecraftu fakt jde. Kde jde mod? Já jsem to nejistý, kamo. Víš, že tam někdo? Měl. A ty se chci zjet znovu, ne? Pěle, to by se nelekla approve. No manka by se approve, že hej, to je hezká dá. Super, no. To jsem tě jenom zjistit, jestli to bude jako do mým stavu. Skámo. To je reá, nemá ani. Dobře, dalším. Tchou, to je fakt velká reá. Dva jenom jeden, dva, tři, jenom tady tři ty. Chci si zkusit, jestli to je prostě jenom tak, jenom tohleto. To je magnetik. Tohle je chain drive. Že bych to... To je... Zivý to šo... No. Do vzduchu. Je bych mohli zkusit, že by to bylo... Že... Takže to se mi zmrdí, jo, ale... Co jsi si? To je... No? Nebo říkám dva vyše. Tam jdu. No. Tohle bude hodně velký, poufám. Bum. To je teda níž ještě. Já mám to chci dát. To se
angličtině, když počkej. Já to zruším, já to docela... Takže extrémně níž. Takže jsem... A co je? Extrémně co je? Já si zvím, že ten track bude hodně super. Tak. To je celkem nejdál, že já to budu teďka spadit. Jestli se zůstanu. Kam? Teď jim. Cvak. Mám to? Ne. Ježi, vejš? Neosáhne to. Takže já to... Že já bych to... Zmenšil. Štej by to možná šel. Tohle. To bude, takže já to můžu. Kdyby došlo takhle, ne? Třeba je. Šup. Nebych to dal? Takhle, ne? No a když se kde nový dostanu, budeme házet to. Snížit. Teď. Já si zkouším, jestli to fakt půjde, ale... To bych mohl jít sem tady, jo? Co se tomu tady povídat, takže... What the fuck? Ne? Takhle? Tak ty už to, ty to jde, jo. Ty kluk. Pojďme, myslíš to dělat. Kam? No, to je ještě níž. On to fakt funguje. A je funguje to na hodně velkou výšku. Šup. Mm-hmm.
Já nic nezřesni. Je. Úkru. Yes. Tak to stanehu. Asi s tím stejným způsobem, že jo. A kdybych to mohl... Jo, kdybych to mohl navíst. Vlastně to si. Takhle. Čup. Jo. Ty kokos, no jo, takhle. Aby to bylo taky prohlý. Tak by to mohlo víc. Je to v Minecraft. Aby to mohlo po... jestli to já... To zase myslím, že to já. Yes. A to je jak šikuje na zem, že jo. Šup. Šup. Ne, takhle. A teď jenom... A mojo, to můžu i sečovat. Šup. Ale. Takhle. No ty víš, že já to můžu do nějaký výšky. Do týhletý. A ty vlky já se zničím, to... Je to možná, teď by to možná i sedělo, tady to já otočím. Uvidíme. Svěklá vejška vystačí? Okej. Takže to já uzruším. Já to musím spojit, že jo, jak by to bylo kovnu. Fajn, to je spojen, takže já ještě potřebuju vyvíjíš se tyhle ty. To jsem blok, jak se zvol ten. Je vyvej symetrický, ke. Ale. To by bylo tak, ale aspoň by. Yes. Mě si zvýší tam to, když je ono to. Ty z dole. No, to je ten bot. To je připravený.
Yes. No a teď nějak nahoru, že? Začal normální. No ne? No by i stačilo. Co jdu? Ne takhle? Takhle bude tady dívat, když on to působuje. Zjistím. Jo. Ne. Já se dobrého smysl. Ty. Kámo. Co to? Ok, ok, tak teď, teď už jenom to spojit jdu. Ne, tak to bylo udělal vině. Já mu... A teď ho níž. Já už to bude níž. Že máme... Ne. Dá to cvít? Ne. Jo, že by to bylo takhle. Ty ještě jeden. A jo. Takhle. A tady. By to bylo tak. Takhle. Ježi. Look at this! Já se vám to trochu šičku do, nepovedala tady no. Yes! Má aspoň vlastně dál. Ty kdyby se tak mohli začít, že jo, dej to. Bravo. Měl bych to popovat tady. A to nesou jistý, že jo. Já mi to jistu. No takhle. Samozřejmě. Má jako on to bude vyzerat. To zase sem a ukončím video. Zajímá otočná hru. Ty vole. Tak až, podělal jsem mi to. Jo. Ty vole. Ok, tak to, tak to je něco, co chci vidět. Ok, tak to zase vypáš, bohle. To si dáš prdel. Tohle je dosti chvíli. To se začíná jí pobrat. A je tady. A jak to ještě zkoncentruji ještě tu. A to tak já. Ještě jenom, ještě jenom, ještě jenom. Jo, tohle se mi povadilo, jo. Jak to, že z vás bukejte? Ty kokos. Neříkám nic, vole. Já to i dál. Chci jet, jak to bude rychle.
Nestačí ani to zeď. Dízek je to jich, ale to je to zpátky nahoře. Tohle se vidět. Tohle to, ono to zeď je tady, ne? Nedej je nebo? Jej se, jo? Jaký nahoře, bude. Tak jo, já se loučím, takže uvidím se u dalšího videa, zatím čus.